Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Cities Skylines. Musel jsem postavit univerzitu. Nechtěl jsem, ale musel jsem. Evidentně lidi chtěli vzdělání a hlavně noví lidé, kteří by se ke mně rádi přestěhovali. Se nechtěli přestěhovat, protože nemáme vysokou školu, takže jsem tady postavil vysokou školu. Postavil se, tam bylo před chvíli, tam bylo 16 studentů, teď už jenom 13, tak 300 asi vyhodili v prvním semestru. A tady máme autobusový nádraží, který nám hezky tak jako spojuje autobusy, které jezdí odsud sem, respektive odsud jezdí autobusy sem, a odsud pak jezdí autobusy sem, a odsud pak jezdí autobusy po celém tomhle tom. Jediný, odkud nejezdí autobusy, jsou odsud, ale s těma lidma se nebavíme, ty jsou divný, takže ty nepotřebují jiskou dopravu. Tady jsem začal jako lehce rozšiřovat. Nějak zase zónu. No tohle taky to člení tým, mně se to strašně líbí, protože to má takovou jako takový jedinečný nádech, vždycky ta mapa. Nebo to město, který tam postavíte. Rozhodně takový zajímavější a jedinečnější, než když je to rovná placka. Ovšem samozřejmě na té rovné placce se prostě snadno staví, že jo? Je to mnohem lehčí. Tady v našem Coleridge parku jsem to zadal jako první park. A jakože to je náš hlavní, že to je naše hlavní atrakce, takže by to mělo přilákat turisty, protože já potřebuji přilákat turisty, abychom měli další level. A vyděláváme na tom něco málo, to je hezký. Přemýšlím, že tady povolíme tyhle ty... Jasně, speciální ty, speciální noční prohlídky. Tak, vyhráli jsme nejatraktivnější město. Nevím jako v historii Cities Skylines, kdy jsem nevyhrál nejatraktivnější město. Tohle to bude s... Uhel na hill. A tady bude skládka hill. Bych potřeboval vyprázdnit ty skládky, ty bláho. No hlavně bych potřeboval elektřinu. Ne, já jsem jí vlastně, víte, já jsem udělal takovou prasárnu tady zase, jako vždycky. Tady budeme stavit větrné elektrárny na tomhle kopci, protože ten kopec je takovej, jakože tam asi nic moc nepostavíte. Jediný, co by tam šlo udělat, zase nějaký park, že jo. To by bylo luxus, takový výhled na město, na skládky. Ale zatím jsem tady udělal větrné elektrárny a postavili jsme tady takovýhle jako fakt zajímavý sloupy. No. Tady se nám to už zabydlilo, jezdí to tady hezky. To je paráda. No. A někdo se přihlásil k odběru vždycky. A já... Já to mám v tom OBSku nastavený, jakože... Ono to není vidět, ale... Jako nevidíte to upozornění, ale je to furt slyšet, což je škoda, no, že... Se ten dá jako vypnout i zvukově, to bych musel smazat. A nebo vypnout ve Streamlabs. No, tak, teď už k nám teda, vzhledem k tomu, že jsme postavili vysokou školu, jak se nám zvedlo 12% ze 4, to je úspěch. Lidi studujou normálně, jak divoký úplně. Takže budeme stavit nový kanceláře. Tady myslím, že bude taková vhodná zóna pro to. Tak, můžeme, já se podívám na obchody. Jo, obchody už naplňujou poptávku, respektive se naplnily stavy vzdělaných, vysoce vzdělaných zaměstnanců, což je super. By to tady začalo čím dál tím častěji a víc zavírat ty obchody, protože prostě nebyly lidi. Tak. Já přemýšlím, jak tady, co tady. No, jako vždy... V rámci našich autobusových nádraží musíme postavit jednu věc a to je KFCčko. To prostě nesmí chybět nikde. Tak, počkej, mám já tady někde nějaký KFCčko, ještě jiný. To se nedá nějak jako... Už nepamatuju, jestli jsem dělal... Nedělal, mám takový pocit, že jo? Teda, to jsou věci. Takže... Nemáme nějakou střední školu. Tady máme střední školu. Jo, počkejte, já tady mám KFCčko, no, jsem, no, vidíte to.
Takže jo. A... Tady ale nemáme KFCčko. Tady museli lidi jezdit strašně daleko pro svá oblíbená smažená křídílka, stehínka, co to je? Vedle policejní stanice, no tak to je jasný, to tam musí být. A úplně se to tam krásně vejde, šízo úplně našený, juhu. Dobrá. Tady jsem trošku postavil ten průmysl náš, ale lidi tam nechtějí pracovat. Protože prostě nemáme nevzdělaný lidi. Počkej, schválně, já jsem se koukal jenom na vzdělaný, ale... No, 20%. Vy, jestli chcete udržovat nějaký asi větší průmysl takhle, tak je potřeba to mít na 30%, no. Aspoň, zhruba, tak nějak. A... Tady je základní škola, což je v pořádku. Tady je střední, tady jsou dvě střední školy, které jsou absolutně přeplněné, že jo, no jasný. A tady žádná střední škola není. Já bych tady chtěl začít stavit, ale my máme strašně malou poptávku po bydlení, takže úplně nevím, čím to navýšíme. Jedna věc je infrastruktura, tu máme, takže v tom problém není. Druhá věc je služby, že jo. To, což je tohle, ale... mě se úplně nechce jako stavět druhá škola. Hele jo, tady stejně bude nějaký takový centrum, takže... postavíme tady střední školu. Nechci, aby... No, to bude stavit, ale... Takhle, no, to nechci. Hele, postav to tady. A nebo takhle? U mostu? Dáme to sem. To by mělo zvednout snad poptávku. Rozhodně by to mělo upgradeovat všechny ty baráky, protože budou z toho fakt jako nejvíc na větvi. Ale ono by to fakt chtělo ještě tu základku tam udělat nějakou. Ne, ona tady je základka, počkej, já tady mám základku. No vidíte to? Jsem chytrej. Tak, no a tady to uděláme jednoduše, tady se s tím moc nechci jako pitvat, takže takhle. Dojedeme nějaký parky tam, vím, že spousta lidí dělá parky jako až třeba pak na závěr nějak, mně se to úplně... já to radši udělám, že vždycky takhle do prázdna. A pak... ten malinký, tenhle ten mega, dáme někam megapark. Dáme, to bych musel udělat větší ty silnice, což nedělám. Takže takhle. Jeden. Který nemá elektřinu, oni taky nemají elektřinu. To děláme jednoduše, hele. Vy nemáte elektřinu, ale jakmile tady postavíme... pár obchůdků, tak začnete mít elektřinu. Bum, bum, bum. Jo, no jasný. Tak. A jenom zase malý tohle, to by mělo být takový... Aj. Tak, no problém je, že oni vyžadují elektřinu, ty parky, to je... Tady to moc do svahu? Ani ne. U školy bude park, to je jasný. Tak, my máme nějaký takovýhle srandy jako fotbalové hřiště, tak aby jako děti si měli taky kde hrát v tom roce 2030. Tak tady postavíme fotbalové hřiště. Tam budou ty maminy v těch minivanech vozit ty děcka. A... tady bych postavil ještě ty tenisové kurty, ale to je docela naprd, protože je to hodně ve svahu a mně se nelíbí, jak to deformuje ten... Aj naprd, to deformuje ten terén. Tohle to je basketbalový hřiště, to je malý poměrně, takže to tam můžeme asi někam dát. Někam asi. To vypadá... Hele, nevypadá to úplně zas tak zle, já si myslím, že dobrý. Takže to je krásný, to se mi líbí.
Tady by to chtělo ještě propojit ty cesty. A tady už to nepůjde. A i to půjde ještě. Aha. Tam už zasahuje park. Tak to uděláme takhle. Na prasáka. Takhle. Tady nikdo nebude chtít bydlet, jako nechtěl bych bydlet obklopený parkama, jako s dětskýma hřištěma, s basketbalovými kurtama, tohle z toho, to musí být strašný kravál všude. Takže raději to tam dávat. Nebudeme, dáme tam pak něco jiného. Mohli bychom tady udělat nějaký malý kanceláře, jako 2x2. Takže ty tolik nenarostou. No, nenarostou, koukám, že taky narostly lehce. A když už tady bude ta vzdělaná populace. Přemýšlím, co tady uděláme. Tady asi nic úplně dělat nebudeme, to je takový strašný svah, takže to necháme hezky volný a normálně to tady takhle zaplníme. Tak, tohle tady asi už není nutný, co? Já si myslím, že asi ne. A dobrý. Jak jsme na tom... No, vidíte to, lidi už vystudovali, už máme sami vystudovaný 16%, no. Já bych potřeboval, aby to bralo z toho, z těhle soudku a ne z tohohle soudku. Jako samozřejmě tihle nepůjdou hnedka sem, že jo, ale aby tohle se udržovalo na 20 aspoň procentech, i tak tady je, hele, tady se to docela... No a konec tam šli dělat ze střední školy, no. Jo, a někdo mi tam psal, že proč tam nedám aspoň ten Fire Watch Tower. Ono jako z hlediska... Jako, jak jsem tady chtěl dělat tu rozhlednu, no? Jako z hlediska... toho, že to není jako rozhledna úplně, tak to je blbý, ale... vypadá to jako rozhledna. A jako je to rozhledna, ale je to jiná trošku rozhledna. Uděláme takhle, to uděláme. Mají rozhled na celý, ten nejvýš položený bod možná v našem městě zatím, asi jo. Tak, tady horské, těžařské, se divím jenom, že tady není žádná jako ruda nebo něco takového. Jo, že v té skále, jako tady je, or. Ale že není v té skále třeba něco, nebo takhle. Ropu tady vůbec, tady máme ropu jenom lehkou. Víte, co jsem si ještě tak jako říkal? Takový jako lehký megaprojekt. Přehradu. Tady. Třeba někde. Někde tady, nebo tady, prostě tady tohle z toho. Tady tohle z toho jako zaplavit. To by jako asi bylo docela zajímavý. To by asi jako bylo hodně zajímavý. No. Hele, congratulations, rybářská chatka 1-2, lovecká chatka 1-2. A jo, to je park, 4, uhu, dobrá, výborně, rybářský, to se hodí. Počkat, jdem na to. Dimmy. Tady to máme, fishing cabin. No já budu potřebovat, ty krasu, by byla hodně velká fishing. Kolik to stojí 2000, tak jenom pro srandu to postavíme. Tady byl někde zelený. Mě by zajímalo, jak to bude vypadat. Doufám, že máte fakt dlouhý... no, ne pruty, ale vlasce. Jako, nevím, jestli bych tady seděl zrovna s dětma, hele. To je dobrý nápad. Počkej, to nejde smazat. Ne, ale jde to přesunout. Ach jo. No, tak to je, ale to je věc, která mě štve. Že to musí být napojený na ty pitomí cesty. To je otravný. Tady bychom udělali takovýhle most. Nic. V klidu, doktore, v klidu, ano, děkuji ti.
Ono se to blbě snapuje. Tak. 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 A... Jako f... Ha. Že by to bylo jenom tím, že tam nemám ten park? Počkej, to si dělal tady, ne? Nebo ne? Nebo jo? Jo. Schválně? Schválně si to bylo tím teda, to by... To víš, že to bylo jenom tím. OK. No to už je lepší rybářský molo. No to nemusí být jako úplně napojený na tu cestu, musí to být jenom blízko té cesty, aspoň že tak. Doufám, že ty děti nespadly. No, to radši nebudeme zjišťovat. Jsme to ještě odemkli, loveckou nějakou chatku, že jo? Hunting cabin. No a zrovna tohle bych jako u cesty nechtěl. A ona nemusí být u cesty. No, OK. Ne, musí. Aha, to je... A nejde to mazat, what the hell? Nevadí, uděláme to jinak. Trošku jiný... princip. Uděláme takovýhle jako cestičky, jako který budou vycházet. No, to by šlo. Dobrá. A lovecká chatka tady. Tady je to takový jako moc... do toho, takže moc to město už je vidět. Jo, to asi ne to. Co kdybychom udělali tohle? Orel tam. Rackové a orly. Tak, zastavíme to tady jako je lesík, aby nebylo vidět na město, aby si připadalo jako, že jsou v přírodě a ne 20 metrů, no 20 metrů, 100 metrů od města. No, a my nemáme highly educated. Not enough educated workers. My nemáme, no. A ty by se ale měli dojíždět. Odsad. Oni nejdou studovat, no. To je ten problém. To je, nevadí, začneme stavět zase nějaký baráčky tady. Bum bum bum. Tady to chceme ještě prodloužit sem, to je takový svach, ale už. Hele, možná jo, možná to uděláme jako lehkou. Co? Jo, tady budou baráčky dobrý. Tady to bude fajn, akorát vodu tam musíme zadat. Pojmu to celý. A jo. Pohodička, takže bum a bum, díky. A tady uděláme takhle. To zrychlíme. Mám docela dost peněz, ty bláho. Já bych rád stavil ty unikátní budovy, ale úplně nenacházím vhodná místa. Co je tohle? Myslím, že tady mísí, co to je asset, jo. To je nějaká... No to je jako nějaká fabrika, ale můžou to lidi navštívit a zároveň to produkuje elektřinu. Nebo to spotřebovává elektřinu? Spotřebovává to elektřinu. Spotřebovává. Tak nic. To jsou asety všechno. Ty asety tam bych hledal. Oppression office. Oppression office? Vypadá to jako německý parlament. Expo center a science center. Science center bych docela rád někam postavil.
Uvidíme, tomu najdeme nějaký místa, to chce vybudovat. Chce vybudovat nějaký prostor pro to, kde to bude vhodný. Tady jsem chtěl stavit zase takovýhle jakoby menší baráčky, takže ne úplně něco jako mega velkýho. Tak, to by šlo. Tady ještě to uděláme takto. Uvidíme, jestli se z toho něco vyvrbí. Dobrá, jak to vypadá s našima autobusama? To je taky prasárna nad prasárnu. Všechny tak nějak vozí docela dost. Jsou někde jako megafronty? Tady ne, což je zázrak. Tady ne, 80, je v pohodě. Ohoho, 500 lidí. 500 lidí na žlutý lince. Hoj, ty kráso. Můžeme uspořádat nějaký koncert. Dva autobusy asi úplně jako nepomůžou, ale nemůžeme to tam naházet hnedka. Já jsem si samozřejmě ještě stále nestáhl nějaký šikovnej... Proč tady je tolik lidí? Ej, ona ta žlutá jede do... na to nádraží. A oni jedou všichni na nádraží. Vystupovat, ne? To byl prázdný autobus. Novej, jeden z těch novejch. Šup, jedeme. No, ten mod potřebuji na ukrácení těch, toho času. Tady předbíhá, what the hell? Toho času stráveného na zastávce, protože to je zbytečně dlouhý. Je v té hře, jak je to udělaný. Tráví moc času tady. Všechno to tady vystupuje, pár lidí nastupuje. Tady se to stíhá, ale... Tady si to samozřejmě jako úplně... Kde to bylo? Tady to bylo. Ne? Bylo ono? Ne. Fialová je taky přeplněná. Tady jsou přeplněný, no. Tady to bude potřeba přidat. Ajajajaj, ta krejta. Takže... Fialová má taky trošku... Ale ani tak ne, hele. Kolik má? 10 vozidel. Takže, škoda, že nemůžete vzít ten, tohle můžu vzít, ale tohle nevezmu prostě, to hell. Přidejte dvě vozidla. A tahle ta linka, ta je v klidu. Tu jsme trošku podpořili, ne tuhle, tu červenou jsme podpořili tam. Tahle ta je docela v pohodě, ta Tyrkisová, ta jezdí vlastně odsaď právě, ta tady takhle objíží. Teď to bude mít náročnější, protože přibývají nový domy tady. Takže to nebude jen tak, ale... Si myslím, že to zvládnou hoši. Tak, a tady to bude chtít udělat skládku nějakou, to je problém, to bude problém. Hele, a já úplně tady vidím napojení normálně, úplně tady vidím napojení. Hoho, tam. Kolik to stojí, 10 tisíc, jak to bude vypadat? Vypadá úplně zase tak zle. Jo, to je... Možná by to chtělo větší silnici, co? Já myslím, že jo. A třeba tuhle prvé tady, můžeme to upgradeovat. Samozřejmě, že to nemůžeme upgradeovat, protože ten most to vyřešíme potom někdy. Někdy potom to vyřešíme. Jako všechno. Vždycky někdy potom. Ale tohle by mělo jít, ne? Všechno. V
pořádku, ano, jde. Tak. No prosím pěkně, to je ale mostík. Až na to zúžení tady teda. Pozor zúžení. To upravíme někdy jindy. Teď si s tím tady nebudu půl hodiny pitvat. Takže kolik je tady studentů? Plno. A teď si mi se odemkla, zapomněl jsem to. Hele, solární elektrárna a třetí půjčku, můžu si vzít třetí půjčku. A nemůžeme dávat půjčku mi někomu, aby nám splácel. Asi ne. Tady uděláme kanceláře, že by. Tak, a tady uvidíme, co uděláme. Ještě. To postupně přidávat. Nechci to úplně zasekat. Já to nerad, jo, jako jasně, já můžu vzít pak třeba něco, plácnu park a postavit to tady místo něčeho, jo, ale já to nerad dělám, já to strašně nerad dělám. Mně se to prostě jako příčí. Ty lidi už se tam zabydleli, už tam bydlej, tak je nebudeme vystěhovat. Tady náš čítovací park nám vylepší. No to je asi jedno úplně. Tam to dáme. Zločin tady bují v les, v lesích. Ach jo. V lesích bují zločin. Tak. A oni nemají vodu? Jak to, že nemají vodu? Jak nemůžou mít vodu? No mají vodu, ale nemáme tohle. To je docela blbé. Hele, my můžeme tohle už. Proč to neděláme? Nevím, ale začneme to dělat tady. A napojíme to takhle a... Hele, mně se rozbil... Nerozbil. Ha, to mám... Já jsem stavil tunel totiž, víte? Já to mám nastavený na bourání podzemí. A já myslím, že se to přepne samo. Ne, ono se to nepřepne samo. Ono se to neudělá samo. Aby to nešlo jenom jednou trubkou, tak to dáme do druhé trubky. Tak, a nějak nám to tady začíná chcípat těžce a evidentně nestíhají... Jo, hřbitov tady je, my nemáme... Počkej, my nemáme krematorium. My nemáme žádný krematorium. No nekecej. No tak to postavíme. Vedle hřbitova, to je jasný. A tady taky musí být krematorium. V parku tady, v parku. Tak. Pojďte se dětičky projít v neděli odpoledne, nadýchat se čerstvýho vzduchu. Nadýchat se čerstvý babičky, vzduchu. Tady dáme kam. A já myslím. A všichni jsou z toho šťastný. Tady jim ale budou chybět ty, že jo? Tady hasiči a tady jsou. Ale já bych tady mohl začít dělat ty pořádné věci, jakože pořádnou nemocnici. Ta by mohla být tedy tady. Tak. Ano, nemáš elektřinu, vím o tom, všechno ti tam zapojíme. Tak. Neboj se. No. A elektřinu potřebujeme. A to bude chtít... Experts predict an earthquake could hit the area. Ne. Kde? Kde experti?
experti. Mám já bunkry? Že jsem zapomněl na bunkry. Máme dva. Tak přežije 2000 obyvatel. A kde? Jo, to já se nedozvím, protože já nemám ten seismický ten. Já nemám postavený tohle. Tohle z toho. A co když to rychle postavím? To je jaký naše centrum upozornění. To jako... Chápu to dobře, jako, že čím je to bílejší, tak tím víc tam bude toho zemětřesení, jo? Že tady jako, tady to bílý, takže tady to bude jako nejsilnější a tady, jak je to červený, jak je to úplně jako lávově rudý, tak tam jsme v bezpečí. Chápu to dobře, jo? Jo, tak. An earthquake is occurring. Don't panic and wait for help if you are in the affected area. Moje město, moje krásné město. Já jsem mi mohl poslat do toho krytu, co tady? No, my jsme. No tak to je teda výborný, hele. To je teda výborný, tak to jsme si... To jsme si. Já můžu postavit... Já mám centrum toho, ale ten vrtulník, ne? Ten se bude docela hodit možná na to. Nebude? Já myslím si, že bude, ne? On dělá docela bordel, ale... Bych potřeboval postavit jako takový centrum, kde se budou dělat vrtulníky, nebo kde bude vrtulníková základna pro policajt, nebo pro všechny víceméně. Teď to nikam nepostavíme. Nic, budeme si s tím muset poradit s tím, co máme. Kompletně tady jako totál, úplně KO. Jsou odříznutý od elektřiny. Abyškej, to šlo? To jde? OK. Tak, aspoň dáme elektřinu tam, aby měli. Ty kráso. Vrtulník už letěj. Už začalo rabování tady, ty kráso. Prohledávej trosky, jestli nikoho nenajdou. Mají pejsky na prohledávání sutin. Že by někoho našli? Možná někoho našli. Vypadá to, že někoho nenašli. No. To je hezký. A co tahle kamera? Se můžeme kochat naším městem na závěr. To bychom mohli dávat na úvod a na závěr, co vy na to? Já myslím, že by to nebylo špatný úplně dávat tohle na úvod a na závěr. No dobrá, no, takže naše město zasáhlo docela silný zemětřesení, 8,4 stupně. A to je docela hardcore, takže se budeme v příštích epizodách asi, teďka nebudu hrát moc dopředu, možná, nevím, uvidíme, ale asi to necháme jako ve stylu, že se s tím pokusím nějak se z toho dostat, takže koukám, že autobus plný, nikdo nemůže ani nastoupit. To je hezká dálnice, to jsem určitě nestavil já. No dobrá,
Tohle je pro dnešek všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Cities Skylines a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.